Takže čau lidi, já vás vítám u našeho, teda spíš u mého dalšího videa. Dneska to bude z moje stavby a dneska si ukážeme past na blbečky. Ale musel by to být opravdu hodně velký blbeček, aby vám na to skočil. Ale to je teď jedno, teď vám musím něco říct, že další video z naší survival série nevyjde, protože jsem ten svět omylem vymazal, ale možná někdy do budoucna začneme nějakou novou survival sérii. Ale teď si teda ukážeme, jak postavit tu past na blbečky. Takže takhle si položíte pressure plate na zem, to je úplně jedno kam na zem, a teď takhle kolem toho si dáte dveře. Vždycky by byly tady ty panty tady ty panty daleko od sebe. Teda daleko od sebe, co melu. Prostě aby byly ty panty tady u toho pressure plateu. Teď si takhle těma stounama, to nemusí být stone, to může být cokoliv za blok. Teda může to být cokoliv za blok, tady si dáme tohle stone slab a tady ty bloky můžeme zničit. Teď si sem hodíme diamant a počkáme, než přijde nějaký blbeček. Tralala, tralala, tralalalala, je diamant, je. Cože? Mami, oni mě tady zavřeli. Takže teď jste viděli ukázku, jak funguje tahle past na blbečky. Vidíte, že to jako každýho, kdo není blbeček, tak by to napadlo, že to je past, protože prostě by to byl úplnej debil, co nezná Minecraft. Ale doufám, že se vám tohle video líbilo. Lajkujte, odebírejte a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Takže čau.